Ahoj, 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 tady Martin. Takže ahoj, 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 tady Martin. A jestli vidíte nohu, tak ta je Dejva. Ale proto jsme se tady dneska nesešli. Dneska jsme se tady sešli proto, že mě spousta z vás psala na různý ty storíčka a tak dále a tak dále. Marťo, prosím tě, jak je to možný, že jsi tak zhubnul? No dobře, nenapsal mi nikdo, ale říct to můžu. A odpověď je strašně jednoduchá. Prosím vás, když chcete zhubnout, musíte si najít nějakou činnost, která vás bude bavit. A pokud možno nějakou pravidelnou, jo? Jako třeba například. Můžete vypít litry kávy. Nesmíte k tomu ale jíst. A nebo, já neříkám, že máte vypít litry, to bych nedal asi ani já, ale když budete pít pravidelně, určitě zhubnete. No a teď taky trochu vážně. Měl jsem problémy s váhou a jeden konkrétní člověk, takový fanoušek spíš Dády než můj, pořád psal Dádovi, no a ten tvůj tlouštík a ten tvůj tlusťoch a bla, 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 a bla, bla. Jestli tohle vidíš, já ti strašně moc děkuju za tu motivaci, kterou jsi mě dal. To jsem nečekal. No, samozřejmě, že to tak není. Já jsem i předtím chodil do fitka, cvičil a tak dále. Dneska už chodíme cvičit s Dádou, je to takový zajímavější, je to veselější ve dvou, určitě. Ale přeci jenom ten červíček tam hlodal a já jsem si říkal, zajdeš si k doktorovi a on ti předepíše nějakou piluli. Prosím vás, polikání léků, které si koupíte v lékárně, volně prodejných, jakože na hubnutí, na to rovnou zapomeňte. Jo? Když půjdete k doktorovi a máte body mass index, ten si vypočítáte, to umíte, všude na internetu jsou kalkulačky body mass indexu, tak a pokud máte body mass index vyšší než 30, což se může velmi snadno stát, že? Tak vám pan doktor napíše, já tady teď nebudu říkat to jméno, asi kvůli reklamě, ale všichni ty prášky známe, hezky česky se jim jinak taky říká zlatá vejce. Když přijdete k doktorovi a řeknete, jsem tlustej, potřebuju zlatá vejce, on vám napíše ty prášky. Jo? A polikáte tyhle ty prášky jednu denně nebo dvě denně. A hubnete. A hubnete extrémně. Až se jako divíte tomu, jak hubnete. Ono samozřejmě je k tomu potřeba i nějaký ten pohyb. Bez toho pohybu žádný ty prášky nefungují. Ale tyhle opravdu ano. Oni fungují na bázi toho, že ta účinná látka v těch lécích blokuje v mozku nějaké receptory, které vám říkají, že máte hlad. To znamená, vy nemáte hlad. Nemáte ten pocit hladu a nutnosti jít něco a sníst cokoliv. Jo? Nemáte ten pocit vůbec hladu. Bohužel ty prášky mají jednu obrovskou nevýhodu. Oni vám neřeknou, že máte hlad. To je z jedné strany super. Ale z té druhé vám neřeknou tomu mozku, že už to stačí, už jste plný, už jste se najedli a jste plnej. Tak tuhle informaci ten mozek taky nedostane. Takže musíte si hlídat tu normu, tak když vím, že jsem předtím snět svíčkovou se 6, no tak budu mít prášky na hubnutí a nebudu si brát svíčkovou z 8 nebo z 10, když vím, že mi stačí svíčková z 8 nebo z 6.
Pak už zjistíte, že vám stačí jenom ta samotná svíčková, jo? Jenom ta omáčka. No, ale tyhle ty prášky jsou výborný, skvělý a fungujou. Ale v České republice vám je skutečně napíše pouze doktor, pokud máte morbidní obezitu, to znamená body mass index vyšší než 30. Ale dneska je tady internet a existuje úplně jiná možnost, jak se k těm lékům samozřejmě dostat. Já vám teďko ty léky ukážu a prozradím vám, jak jsem se k ním dostal já. Teď si to video třeba stopněte a přečtěte si, vidíte to, jak se ty prášky jmenují. Ano. Ten název těch léků je i hlavní složka toho léku, který se dává tady na ten lékařský předpis. Jo? To znamená, fentermin je ta látka, která vám umožní zhubnout. A seženete je na internetu, existují různé stránky a tak dále. Když si napíšete do vyhledávače Adipex, to je ten originální lék. Tak když si napíšete Adipex generika, jo, tak vám to vyhodí miliony odkazů na tyhle ty prášky. 30 tablet, 60 tablet a blabla a blabla. A to už stačí jenom na vás, kolik jich budete brát. Já mám balení 60 tablet, to znamená na 2 měsíce. Pokud beru jednu denně, mám to na 2 měsíce. Kupoval mi je dáda, dostal jsem je jako k výročí a tak. Asi chtěl, abych byl krásný, mladý a štíhlý. Ne, tak to nebylo myšleno. Tak pozor, tak to nebylo myšleno. A jak to bylo myšleno? Chtěl jsi zhubnout, tak jsem řekl, že tě budu podporovat a koupím ti. Ano, to je pravda. A ještě taková malá sutka. Ty prášky se nemají brát 2 měsíce v kuse, má se to brát měsíc, měsíc pauza a znova měsíc. Takže No. Martě bude brát měsíc, bude mít měsíc pauzu a bude znova měsíc brát. Jelikož to může mít hodně nekalé účinky na životní organismus a může to zničit hodně ty orgány v těle. Tak já doufám, že jste to slyšeli. To znamená, takové to nebezpečí těch léků. Tak doufám, že jste to slyšeli, ale že to bylo takový jako z dálky, takový slabý, jo. Protože mě jediný nebezpečí, který jsem zaznamenal a jediný takový negativní vliv těch léků, bylo asi první týden, že mě šíleně bolela hlava, ale šíleně. Takže já jsem si dal ten prášek ráno na hubnutí a pak jsem si musel dát prášek na bolest hlavy. Dneska zhruba po 14 dnech to už vůbec nemám a vemu si prášek a normálně funguji celý den. Já jsem si z toho dělal samozřejmě malinko srandu, ale musím říct, že ty negativní účinky, o kterých mluvil Dáda a který jste teda doufám slyšeli, tak samozřejmě je potřeba to všechno dodržet tak, aby ty léky měly ten efekt, který mají mít. Jo? Takže prosím vás, pokud jste morbidně tlustej hroch, Já věděl, že to řekne. byli jsme s Dádou plavat a povídali jsme si já a Dáda. A říkal jsem, no víš co, kdyby plavání bylo tak výborný jako na to hubnutí, tak by na světě nebyl jediný tlustý hroch. No, ale myslel jsem to jako hroch, jako zvíře, skutečný zvíře, jo, hroch. Jo, kdyby to opravdu bylo na hubnutí, tak prostě hroši nebudou. A vedle nás byla nějaká bába, to je tlustý hroch, šílený. Hele, a ona ti se ozvala a říkala, no já nevím, bla, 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 bla. Prostě to slyšela, hned si to stáhla na sebe, ne? Jo. Tak prý, ale já plavu pravidelně a stejně jsem hrok. No, to byla jen taková vsuvka. Takže
Věřte tomu, že pokud budete chtít zubnout, budete třeba brát i ty prášky, budete k tomu mít trochu toho pohybu, fitko, plavání, nějaký pohyb prostě, tak se to skutečně podaří a povede. Takže pokud jste si všimli a podívali jste se, až se dodíváte teďko na tohle video a podíváte se na některé má starší videa, tak uvidíte třeba už i nějaký malinký posun. Napište mi do komentářů, jestli ho vidíte. A jestli ho nevidíte, tak automaticky bána nazdar, jasný. Jo, to je. Rozumíme si. Tak, prostě hubneme do plavek. Takže ahoj, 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 to byl Martin a noha Dejvova.